Takže to je Kuba. 21. května 2019 na 3D bludišti v Oseku. Je to taková stezka korunami stromů kombinovaná s ledovým parkem. Výhoda je, že... Druhou nohou. Výhoda je, že člověk tady nemusí mít špagát a sedák. Je to pade na jednoho, to se snad dá. Tak Kuba, poles. No, druhou nohu si tam dej, druhou nohu. Tak, jedna noha. Tak, dobrý. Druhá noha. Hezký borec. Opatrně dolů.